Vám dobrý den a vítám vás u dalšího videa na kanálu Zitech, který pro vás vytvářím společně se zásilkovnou. Nebo teda dneska to bude spíš podcast než video, protože nemám nic vizuálního, co bych vám ukázal. Takže si klidně zavřete oči, pohodlně se opřete a nechte si ode mě vyprávět pohádku o uložených procedurách. Nebo tedy lépe řečeno pohádku, my v tomhle směru často vykládali jiní. Protože já chci natočit video o používání uložených procedur v Entity Frameworku Core v těch současných dostupných verzích, ale myslím si, že ještě předtím bych měl pohovořit o tom, co to vlastně uložené procedury jsou a hlavně kdy je používat a kdy ne. Protože já se velice často setkávám, že v nějaké firmě používají uložené procedury jako pravidlo. Ať už prostě vyloženě závazné firmní pravidlo, že někdo to architektonicky navrhl, anebo že se to tak prostě dělá a nikdo vlastně neví pořádně proč. No a když se zeptám, proč se takovéhle věci jako dělají, proč si tak komplikují život, protože používání uložených procedur je komplikace, tak mi buď to nedokážou odpovědět vůbec, že tak se to prostě dělá a dělalo se to tak vždycky, tak to teda tak dělají, anebo ty jejich odpovědi nedávají smysl, anebo jsou při nejlepším zastaralé. No a proto, než vám řeknu, jak používat uložené procedury v Entity Frameworku Core, chci pohovořit o tom, proč to nedělat. A nebo tedy spíš, kdy to dělat a z jakých důvodů ano a z jakých důvodů ne. Když se zeptám na důvody, proč používáte uložené procedury, tak se mi dostává jedné z pěti odpovědí. První je, že uložené procedury mají vyšší výkon, protože se mohou kešovat execution plány a že ten server takhle šetří výkon, šetří čas. Další důvody bývají bezpečnostní, protože nemusím dávat uživatelům přístup k těm konkrétním datům, ale mohu jim dát přístup jenom k uloženým procedurám. A tím pádem zajistit detailnější možnost kontroly přístupových práv, třeba a podobně. Třetí důvod je, že je jednodušší změnit kód uložené procedury v databázi, než nadeployovat novou verzi aplikace, když se má třeba něco opravit nebo změnit nebo něco takového. Čtvrtý důvod je, že uložené procedury nabízejí abstrakci nad tou fyzickou databázovou strukturou, do které jsou data uložena, a umožňují tedy změnit tuhletu strukturu databázovou, aniž by bylo nutné měnit aplikaci, která s ní interaguje. No a poslední, pátý důvod je nižší objem toho kódu, toho SQL dotazu, který se přenáší po síti, že místo složitého SQL dotazu, dlouhého SQL dotazu, předáme jenom volání uložené procedury. Podle mého názoru ani jeden z těch důvodů není v drtivé většině případů validní. Ten první, totiž, že uložené procedury nabízejí vyšší výkon, tak ten kdysi dávno validní byl, ale to ještě jako skoro dinosauři žrali přesličky protože ano, platilo, ovšem zhruba před 20 lety, pokud mi má chavá paměť dobře slouží, někdy ještě před SQL serverem 2000, tak platilo, že skutečně si SQL server neuměl kešovat ad hoc execution plány a že používání uložených procedur bylo výkonově pozitivní, protože se to umožnilo nakešovat ten execution plán. Jenomže to už dávno, dávno není pravda, takže tenhle ten důvod jako dneska není nijak validní. Pokud se týče bezpečnosti, tak ano, je pravda, že uložené procedury mohou zvýšit bezpečnost, pokud je správně použijete a je splněna celá řada dalších podmínek, která ovšem většinou splněná není. Pokud se týče přístupových práv, tak přístupová práva v SQL serveru lze nastavovat velmi detailně a můžete nastavovat práva nejenom podle tabulek a druhou operace, ale třeba podle jednotlivých sloupečků a podobně. A e, myslím si, že chcete-li tedy opravdu důsledně nastavovat práva, měli byste to dělat spíše tímto způsobem. Je pravda, že uložená procedura vám umožňuje nastavit vlastně nějaká omezení nejenom co se týče sloupečků, ale i co se týče řádků tabulky. Jenomže, aby to celé fungovalo, tak to musíte naprogramovat dobře a e, musíte to celé udržovat dobře, což je v případě SQL nebo toho Transact SQL, ve kterém se píšou ty, ty uložené procedury, podle mého názoru dost obtížné. Proto tenhle ten důvod podle mého názoru v drtivé většině případů není validní. Jste schopni dosáhnout efektivně stejné míry zabezpečení s vynaložením mnohem menší námahy tím, že ty kontroly budete provádět na straně databázového klienta, nikoliv na straně databázového serveru. Protože pokud vám útočník vaším systém obrany prošel tak hluboko, že se dokáže připojit na tu databázi a dokáže do ní posílat příkazy a volat uložené procedury, tak máte mnohem větší problém. A v podstatě jako už jste skoro prohráli. Takže podle mého názoru to chrání proti riziku, které v drtivé většině případů není dneska vlastně nutné řešit a není ho nutné řešit tímhle tím způsobem. To samé s tím možná větším problémem, než jste si mysleli, platí i pokud je pro vás jednodušší nasadit novou verzi databáze než novou verzi aplikace. Nebo přesněji, pokud je pro vás jednodušší změnit kód uložené procedury v databázi, než nadeployovat novou verzi aplikace. Ona spousta těchto těch přístupů je prostě zastarala. Protože i to s těmi uloženými procedurami a bezpečností je v některých případech pozůstatek z dob, kdy se psaly klasické Windowsovské, Windows Forms, zřečeno dotnetu, aplikace, prostě tlustý klient, který se přímo z toho klientského počítače připojoval na ten databázový server, pod nějakým účtem toho uživatele nebo pod nějakou jinou identitou atd. a tak dále. A vlastně ta síťová komunikace byla zajištěna tím SQL serverem. A to je věc, která už se dneska prakticky nedělá z mnoha dobrých důvodů. Dneska mezi tou databází a tím klientem, i když to bude třeba. Nějaká nativní aplikace, klidně Windows desktopová aplikace, tak mezi těmito dvěma částmi aplikace obvykle máte nějaké RESTové API nebo webovou službu nebo něco takového. A je tam tedy nějaká aplikační vrstva, která se stará o tyhle ty záležitosti. No a to samé se vlastně týká toho, jestli je jednodušší aktualizovat databázi než tu aplikaci, která databázi využívá. Protože mohlo kdysi platit, že než nadeplojovat spoustě klientů novou verzi nějaké desktopové aplikace, zejména pokud jste to dělali manuálně, to znamená někdo si musel stáhnout nějaký setup Exe a spustit ho, tak ano, mohlo být jednodušší, než to provádět, než ne, tak změnit data v databázi, změnit kód v databázi. Ale dneska se už tak aplikace nedeployují, tedy alespoň doufám, dneska i máte-li desktopovou aplikaci, tak ji pravděpodobně nasazujete nějakým automatizovaným způsobem, který se vám stará i o aktualizace, nějaký klikvánc a podobné technologie. No ale hlavně zase máte-li nějakou aplikační vrstvu, tak pravděpodobně dokážete nadeployovat aplikaci poměrně jednoduše. Hodně se mluví o DevOps a Continuous Deployment a podobných záležitostech. Takže by se to měly mít vyřešené tak, aby bylo možné snadno nasadit novou verzi aplikace, když to potřebujete změnit, opravit a tak dále. A ostatně i do té databáze byste měli zasahovat nějakým systemizovaným způsobem. Ne, že si prostě admin odebře Management Studio a začne tam posílat na produkci ad hoc příkazy, které budou někde alter uh, database, alter procedure a tak dále. Jo. Takže um, pokud je pro vás jednodušší změnit storku než uh, na deployovanou aplikaci, tak to asi děláte špatně a máte nějaký větší, větší problém. Abstrakce nad databázovou strukturou, co by důvod, proč používat uložené procedury, opět je to pozůstatek toho, kdy jsme vlastně často neměli aplikační vrstvu, ale měli jsme jenom tu databázi a klienta, kdy jsme vlastně ty aplikační činnosti házeli na ten SQL server. Ono je to možné. Ten SQL server, zejména u menších aplikací, tak umí fungovat jako aplikační server. Můžete do něj hodit aplikační logiku, naprogramovat celou tu aplikaci pomocí views, storek a triggerů a podobných záležitostí. Jenomže dneska už se to tak většinou nedělá, protože jakmile ta aplikace přestane být malá, tak narazíte na problémy se škálovatelností. Protože relační databáze jsou Inherentně z principu své existence, kvůli dodržování acid principů a z řady dalších dobrých důvodů, tak jsou principiálně velmi špatně škálovatelné. Máte nějaké množství paměti, disků, procesorů, které se schopní narvat do toho serveru, ale nejste schopni ten server rozumně škálovat vlastně ani vertikálně, ani horizontálně. Proto dneska se snažíme mít ten aplikační server, u kterého tohleto možné je. A tu databázi používat skutečně jenom jako bázi dat, jako úložišti dat, a e, mít možnost e, vlastně ty e, děje, které probíhají na aplikační vrstvě, hodit na nějakou dneska typicky webovou vrstvu, ať už to má jako webové UI do prohlížeče nebo nějaké API, tak to hodit na tu e, vrstvu, kde jsme schopni to škálování dělat. A tam tedy děláme i tu abstrakci, nad tím e, fyzickým úložištěm. Protože dneska často jako úložiště dat používáme nejenom relační databázy. Dneska často jako úložiště dat používáme kromě toho, řekněme, SQL serveru, e, nějaká jiná úložiště, nějaká cloudová úložiště pro binární data, pro nějaká semistrukturovaná data nebo přímo non-SQL databáze, ale taky třeba API, pomocí kterého se napojíme na nějaké jiné systémy. A podobně. No a máme tu aplikační vrstvu od toho, aby nám vlastně dělala abstrakci nad všemi těmihle těmi věcmi a převáděla nám to do podoby nějaké, nějakých business objektů, které potřebuje ta, ta konzumenská část naší aplikace. Takže od toho tady dneska máme jiné technologie. No a pokud se týče toho objemu, nižšího objemu SQL kódu, které, který vlastně teče po síti, tak opět, pokud máte mezi svým aplikačním serverem a databázovým serverem tak pomalou linku, že je vám jedno, nebo naopak, že vám není jedno, jestli přenesete pár set bajtů volání uložené procedury nebo pár tisíc bajtů SQL dotazu byť složitého, tak pravděpodobně máte mnohem větší problém, než který vám může jako pomoci vyřešit uložená procedura. Opět je to relikt z dob, kdy tedy ten klient se připojoval třeba nějakou VPou nebo nějakým prostě, já nevím, třeba klidně vytáčeným spojením někam prostě na server a tam něco páchal, jo. Takže dnes už obvykle tyhle ty problémy neřešíme a používání uložených procedur z tohoto důvodu je podle mého názoru špatně. Proč byste tedy měli používat uložené procedury tentokrát doopravdy k zapouzření funkcionality? Uložená procedura umožňuje vlastně vykonat nějaký kód na straně databázového serveru a vrátit výsledek toho spuštěného kódu. Přičemž ten kód typicky píšete teda v jazyce Transact SQL, bavíme-li se o Microsoft SQL serveru. Samozřejmě bude tady používat jinou databázi, tak bude mít nějaký jiný jazyk. Nicméně bude to pravděpodobně nějaký dialekt jazyka SQL a to je jazyk, ve kterém se moc programovat nedá. Nebo lépe řečeno, dá se v něm programovat, samozřejmě, on z pravidla ty implementace má jako Turing Complete, takže tam teoreticky naprogramujete cokoliv, ale přece jenom je to věc, která je určená pro dotazy, pracuje deklarativním způsobem a Programovat v něm nějakou aplikační logiku, nějaké prostě složitější postupy je velmi obtížné, až nemožné. A, a takže my nechceme moc programovat v tom TSQL. Na druhou stranu jsou věci, které zase nechceme dělat na straně klienta. Já se tady vlastně vracím zase na začátek trošku oslým můstkem k tomu Entity Frameworku, protože. Jedno z následujících videí se bude zabývat tím, jak, jak můžete volat uložené procedury a další podobné věci z entity frameworku Core. Tak jsou věci, které naopak je jednodušší naprogramovat v tom transact SQL než v tom entity frameworku v C-Sharpu. Třeba protože pro ně entity framework nemá nativní podporu. Nějaká specifická funkcionalita pro daný databázový server, která často jde za hranice té relační databáze. Uh, typický příklad, dělal jsem tady i na to video, je fulltextové vyhledávání. Že uh, využívám nějakou jako specifickou funkcionalitu Microsoft SQL serveru, že má kromě teda klasického indexování i fulltextové indexování. No a já musím nějakým způsobem to využít, ale Entity Framework to nativně neumí. Takže si schovám tu funkcionalitu toho vyhledávání do nějaké uložené procedury, v případě toho mého příkladu s full textem to byla vlastně table valued funkce ale to je specifický případ uložené procedury takže to schovám do nějaké storky zavolám si storku nechám na ní ať to nějakým způsobem jako zařídí uvnitř toho DB serveru a vrátí mi výsledek to samé se může týkat dalších podobných věcí, jako je třeba práce se kolám v SQL serveru nebo s nějakými datovými typy, které Entity Framework nepodporuje, třeba geografické a geometrické datové typy a podobné záležitosti. Takže můžete schovat za storku nějakou funkcionalitu, kterou byste rádi využívali, ale Entity Framework ji neumí využít přímo. Stejně tak můžete za storku schovat nějaké složité transakce, kde chcete zajistit tedy transakční bezpečnost, což lze udělat i z toho C Sharpu, i z toho Entity Frameworku. Vy tam můžete s transakcemi v podstatě libovolným způsobem pracovat, ale je to trošku náročné, a může být jednodušší prostě udělat storku, která se zavolá a uvnitřní se nějaká činnost děje atomicky. Stejně tak může být výhodné použít uloženou proceduru ve chvíli, kdy chcete dělat nějaké data heavy akce s malým výsledkem. Že přežvíkáte hodně dat na straně toho serveru a málo jich vracíte. V takovém případě může být užitečné zase celou tu věc schovat do uložené procedury, jednou to zavolat a máte klid. Takže nic proti uloženým procedurám. Jsou fajn, já je v odůvodněných případech používám, ale nemělo by se z toho stát náboženství. Naštěstí s rozvojem moderních programovacích technik a právě třeba OR mapů, jako je Entity Framework Core a podobně, tak mi přijde, že ubývá těch ortodoxních zastánců, že by se teda všechno mělo psát ve storkách a v ničem jiném. Nicméně pořád se s nimi lze občas setkat a proto jsem pokládal za užitečné vytvořit tohleto video nebo tenhle ten podcast jako úvod k tomu následujícímu, kde vám tedy ukážu, když to chcete dělat, tak jak.